Nejznámější vůdce Mongolů, který díky svým koním a lstivosti dokázal dovést věrná vojska z pastvin přímo k vítězství nad největšími světovými civilizacemi. Spustošil mnoho měst, vyvraždil tisíce lidí a vysloužil si pověst nejkrvavějšího barbara v celé historii. Čingis Khan. Zanechal po sobě obrovskou říši a o nic menší tajemství. Co se stalo s bohatstvím, které nashromáždil a odvezl zpátky do Mongolska? S tunami zlata, stříbra, uměleckých předmětů, drahých látek z těch největších světových metropolí z dalekých krajin. Jeho bohatství odráželo slavné bitvy, ve kterých zvítězil a dnes by bylo zřejmě největším pokladem světa. Proč ho nikdy nikdo neobjevil? Jediný pohár, náhrdelník nebo meč? Toto tajemství nenechá mnoho lidí spát. Naše expedice, která pátrá po Čingischánově hrobě, se nyní pokusí tuto otázku zodpovědět. Film Export Home Video uvádí Čingischán a jeho tajemství. Tato mongolská step vypadá přesně tak, jak vypadala před 800 letími, kdy z těchto plání povstal vládce Čingis Khan a ovládl svět. Tato tichá země byla kdysi středem obrovské říše a nyní je strážcem tajemství, které nebylo nikdy odhaleno. Tajemství, které se po 800 letech dnes snaží rozluštit vědci a učenci z celého světa.